Každý si pamätá to obdobie v detstve, keď sme sa iba bláznili, bolo nám sveta žiť. Dnes není dôvod, prečo by sme sa nemohli k tomu občas vrátiť a na chvíľu stratiť hlavu, presenúť sa výťahom o dve patra nižšie, z hlavy smerom do srdca, trocha sa uvoľniť, nechať sa unášať prúdom, je to tak oslobodzujúce. Skrátka, v živote prídu občas momenty, kedy každý človek má chuť spraviť niečo bláznivé. Ten pocit, keď ti z ničoho nič úplne šíbe, trasie tebo 220, telo sa bez príčiny hýbe. To je tá predzve, že dnes niečo uletené príde. Rozum je proti, ale srdce vraví pomešíme. Tak vajce opäť na vandrovku z domu vyjde, ako prvé susedovi zasadí tvrdý úder pod pás. Odkaz mu zostane vo dverách, ten povraz, na ktorom sa potkne jak po vodkách. Prakom strakom na pozdrav dá vedieť celej ulici, v akom takom čase stihne preč kolou za ulici. Na hodinách vymýšľa, komu pošle hovno v krabici, lebo výfluši sú pre neho len obyčajný pokryt. Je to žúžo. Tak a máme tady další hudební perličku a to je tedy ze Slovenska rapper Suvereno. Ahoj Suve. Ahoj, dobrý den. Tak ti teda budu říkat Suve. Prosím tě, ty jsi na Slovensku mnohem známější než tady u nás. K nám vlastně teď přijedeš koncertovat, doufám velmi brzo, nebo takové jsou nějaké ty klaky, které ke mně došly. Nicméně ty máš více novinek, prosím tě. Ty jsi teď natočil album, máš nový videoklip, a ještě to turné, takže já nevím, a možná můžeme začít s tím albem. Ano, začal by som albumom. Můj nový album má názov Alchymista, vyšel v listopadu tento rok, prednedávnom. Mám tam veľa známých hostí, konkrétně z Česka je to Dan Nekonečný a Revolta. Album je špecificky tým, že je na ňom posolstvo. Aké? Nechám poslucháčov, aby sa prekvapili. Jedná sa totiž to o taký novodobý pojem hip-hopu, ktorý sa volá Conscious Hip-hop, pochádza z Ameriky, znamená to uvedomelý hip-hop. Nemám tam na albume ani jednu nadávku, jak sú ľudia zvyknutí pri českom alebo slovenskom hip-hope. Takže preberám tam rôzne hlbokomyselné aj spirituálne témy, spoločenské témy a tak ďalej. Čiže nútim ľudí, aby sa zamýšľali nad vecami. Takže to je, čo sa týka albumu. Takisto toto bol môj nový videoklip Bláznostva. Točím ďalšie a ďalšie klipy k tomuto albumu. No a mám na programe turné v Čechách aj na Slovensku, ktoré začne v únoru. A v Čechách mi zabezpečuje turné Netwin Production Booking, takže diváci a poslucháči v Česku ma budú môcť vidieť od toho února. Kolik přibližně koncertů tě čeká, tušíš, nebo na to bude nějak postupně asi nabývat, předpokládáš, že se to bude postupně přidávat? To přesné číslo zatím nevím, ale bude to okolo těch 20 až 25. To je docela slušné číslo. Hele, možná by mě ještě zajímalo k tomu, co jsi právě zmínil, co se týká teda conscious rapu, tak tomu... Conscious hip-hop, alebo conscious rap. Hip-hop. Tak to, proč jsi se rozhodl pro tuto cestu, pro toto album, nebo je to tvoje celkové směřování prostě se obejít bez nadávek a podobně? Tak souvisí to s mojou sebapremenou v životě, lebo vlastně celý svůj život a svoje směřování reflektujem po své hudbě a vo svojej tvorbe, takže vlastně to, čo hlásám, to žijem a naopak. Takže nejak prirodzene to prišlo s tým vývojom. Skrátka, prestal som piť alkohol a iné omamné látky užívať. To stalo třeba v kolika letech? To takhle na tebe prišlo takovýhle jako obrat nějaký? Nebo co vlastně proč ses k tomu rozhodl? Nějaký konkrétny zvrat alebo udalosť, nemôžem z toho povedať žiadnu, ale v podstate to prišlo prirodzene. Začal som sa nejak venovať týmto témam. Začalo sa mi ako keby rozvidnievať a bolo to zhruba 3-4 roky dozadu, kedy som začal tieto myšlienky vnášať do svojej tvorby.
Takže vlastně toto je toho výsledkom. Mm-hmm. Já se na to teda trošičku ještě teď podívám, ale ještě by mě zajímalo právě, jak pracuješ s textem. Mm-hmm. A jak hodně právě s ním pracuješ, sedneš si a začneš psát něco, tě napadne, vidíš svět okolo, nebo jak to funguje u tebe? Jak hodně potom pracuješ s těma úpravama textu, zjistíš, že to je blbost, by mohla být třeba líp, nebo jak to máš? Tak v prvom rade si připravím půdu pre tvorivosť, či už je to výletom do prírody, alebo meditáciou, alebo skrátka ukludnením mysle. To je prvá vec, to je základ. No a potom nechám tvoriť cezo mňa tie vyššie sily. Skrátka nechám, aby to mnou pretieklo, tie pravdy, a ja ich iba zaznamenám. Ja som niečo ako médium. Alebo každý z nás je niečo ako médium, takže snažím sa byť ten prostriedok medzi mnou a tým celkom, tou tvorivosťou. Hele, tak tohleto album teda je možná jedno z prvních teda hip-hopových a rapových alb, který mě vlastně teda díky tomuhle docela zajímají, protože já na to úplně se přiznám, já na to úplně moc nejsem, protože mě právě vadí možná takový ty řetězy, zbytečný jaký pohupování, zbytečný frajírkování, a tohleto mě teda zajímá, jestli tam teda zatím je ještě teda právě něco víc. Nicméně teda já to štěstí mít nebudu, že si přesně toto album odnesu domů, já si ho teda ráda koupím, ale vy, milí diváci, můžete toto album od Suveréna vyhrát, ale ne úplně zadarmo, protože musíte správně a rychle odpovědět a napsat nám na e-mailovou adresu odpověď na otázku, který vám řekne ovšem Suve. Takže soutěžná otázka zní, která část trilogie je můj nový album Alchymista? Mm-hmm. Vaše odpovědi nám pište prosím na e-mail citycocktail@5.cz a ten, kdo teď odpověděl správně a rychle, tak tady tohleto album Alchymista vyhraje. Takže napište nám tam případně ještě adresu a my vám to CDčko pošleme. Suve, já ti moc děkuju. Budu se těšit teda na nějaký tvůj pražský koncert a hlavně si to teda užij a pěkně pracuj dál. Měj se pěkně, když jsi přišel. Ahoj. Naschle, ahoj.